probíhá uvítací ceremoniál. Veličenstvo přivítá velkostatkáře Jiříka s dcerou Tereskou. Sestry Pavlínku a Anetku z Rozumberkova. Ta by šla, co? Litobratřickou statkářku s Dorou. Slečnu Drobněnu z Urbanova. A spoustu dalších překrásných žen. To jsou mi teda krasavice. Co si z toho mám vybrat, jdu poslepu. Smím prosit? Ale to víte, že máte chvilku. Ty nemohu, to si nemohla počíšit. Hudba, přijela jste zdaleka? Rozhodně ta dálka nebyla tak veliká, jako moje touha zatančit si z vaší cesty. Přestože vám jednom kuse šlapu na špičky? Pro mě to je čest, veličenstvo. Vy teda máte kuráže. Mohu vám ji půjčit, pokud budete chtít. Ne, děkuji. Dluhy nedělám. To radši půjdu kácet stromy. Děkuji za krásné přivítání, princi. Totiž překvapila jste mě. Myslela jsem, že mi jdete vstříc. Nechtěl jsem odejít. Ale už nechci. Tak to vás nesmím zdržovat. Ale už nechci. Smím prosit? Nebylo by to lepší s hudbou? Hrajte! Proč nehrají? Hrajte! No tak Karle! Kdo to může být? Nevím, proč si nesundá ten závod. Podívky, mám velký dom. Kdo jste? Chcete mě zpovídat nebo tančit? Tak mě naznačte, kdo jste. Neumíte to poznat sám. Tak odkryjte závoj. Proč to chcete vědět? Protože jsem si právě vybral nevěstu a nevím, kdo to je. Tiše, princi, poslouchají nás. Ať si poslouchají, vykřičím to na celý svět, že jsem se zamiloval, že se mi štěstím točí hlava a budu mít svatbu. Na něco jste přitom zapomněl, princi. A na co jako? Zeptat se nevěsty, jestli by vás... A vy byste mi jako dala košem? No dám vám hádanku, jestli uhádnete. Poprvé tváře umouněné od popela, ale kominík to není. No to jsou hádanky. Po druhé klobouk s peřím, luk a kamizola, ale myslivec to není. A nějakou lepší neznáte? Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané, ale princezna to není, jasný pane. Že by Barbína? Se ne. Dokud nebudete znát odpověď na moji hádanku, s Bohem. Co se stalo? Proč jste nechal takovou šťavajznu? Já nevím, ale nechala tu střevíček a podle toho ji najdu. Král má obavy, že se princ zamiloval. Nic jiného si sice nepřál, ale princova nevěsta utekla. Princej se svým zbrojnošem vydal hledat podle ztraceného střevíčku. Mezitím královský ples pokračoval dál. Nyní vystoupí Pavlínka Rosenberková.